Můžeme zhodnotit dnešní utkání. Tak dnes bylo vidět na týmu, jakou hrál chutí obrovskou, tak je to možná zapříčiněno i tím, že vlastně za listopad jsme odehráli dva zápasy, za prosinec to byl teprve druhý zápas, takže si každá chtěla pořádně zahrát. Ale měli jsme nějaké zdravotní problémy před utkáním, tak jsem ráda, že vlastně během první čtvrtiny, respektive celého prvního poločasu, bylo rozhodnuto a vlastně si mohlo zahrát několik dorostenek, ale řekla bych, že dneska velmi slušný výkon celého týmu.